Ahoj, děti, podíváme se na stranu 61. Dělení mimo rozsah malé násobilky. Na úvodním žlutém rámečku vidím dva vzorové příklady, na které se ještě podíváme zde na videu. Tak, co to bylo za první příklad? 108 děleno 9. Jak ho vypočítáme? 108 rozdělíme na co? Na desetinásobek 90 plus. 18. Takže 108 jsme rozdělili na 90 a 18 a teď postupně vydělíme. 90 děleno 9 plus 18 děleno 9. Tak tyhle ty podíly, 90 děleno 9 rovná se 10 plus 18 děleno 9 rovná se 2, sečteme, 10 plus 2 rovná se 12, no a máme výsledek, ještě ten druhý příklad, vypočítáme, takže ještě jednou, 136 děleno 8. 136 rozdělíme na desetinásobek 8, což je 80 a 56. A nyní 80 vydělajíme 8 plus 56 děleno 8. Dělení má přednost před násobením 10 plus 7 rovná se 17, takže 136 děleno 8 rovná se 17. A Nyní se podíváme na první cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a jdeme počítat příklady. Takže 133 děleno 7. Nejdřív byl tam provedený nějaký rozklad. Rozklad na desetinásobek, čili to je 70 děleno 7 a 133 rozdělím na 70 plus 63. Tak, dělení má přednost před sčítáním, čili 70 děleno 7 rovná se 10. 63 děleno 7 rovná se 9. Dopočítáme, sečteme ty dva podíly. 10 plus 9 rovná se 19. Tak, tady to si smažeme a budeme pokračovat dál. 162 děleno 9. Takže rozdělíme na desetinásobek devíti, co je 90 a 72. 72 a můžu počítat nejdřív to dělení. No a já už to tam nemusím ani psát. 90 děleno 9 je 10 plus 72 děleno 9 to se rovná 8, takže 10 plus 8 rovná se 18. Tak, a teď už byste mohli pomalu začít vy sami. Čili rozložte 112 děleno 7. Tak, desetinásobek to je 70, a 112 rozdělíme na 70 plus 42. Vypočítejte dělení, má přednost před sčítáním. 70 děleno 7 rovná se. Aha, plus 42 děleno 7 rovná se. Tak, sečetli jsme, rovná se 16. 10, 42 děleno 7, 6. 10 plus 6 rovná se 16. Tak ještě jeden. Sami, 108 děleno 6. Rozložíme na. Desetinásobek 60 plus 48. Dělíme a potom sčítáme 60 děleno 6 plus 48 děleno 6. A já si počkám na výsledek. Rovná se 18. 60 děleno 6 je rovná se 10 plus 48 děleno 6 je rovná se 80 plus 8 rovná se 18. Tak podíváme se na ty výsledky. Máme je správně, takže tu část B si můžete ještě vypočítat, abyste se dále procvičili v dělení mimo rozsah malé násobilky.